Letošní první ročník akce Design Summit Talking se vlastně koná díky hlavní podpoře hlavního partnera, což je společnost TON, výrobce stolů a židlí, společnost z Bystřice pod Hoslínem, která navazuje na nejstarší výrobu ohývaného nábytku, a produkty tato společnost vyváží do 60 zemí světa. Letošní první ročník bude zaměřen hlavně na interiérový design. No a smyslem celé té akce bude vás studenty a širokou veřejnost, ale pochopitelně také odborníky, kteří v této oblasti podnikají a pracují už několik let, seznámit právě s nejnovějšími trendy v oblasti interiérového designu, ale také s dalšími oblastmi, které právě s interiérovým designem úzce souvisejí, to znamená s nábytkem, s doplňky a tak podobně. Ještě bych velice rád, jak už jsem slíbil, představil také další partnery, tak jsou to společnosti Home Interior, Form Design, Best of British, Bernkov Trade, společnost s ručením omezeným a také společnost s ručením omezeným JV Pohoda. Tuto akci pořádá společnost Inferway, která je zaměřená, nebo spíš založená za účelem celoživotního vzdělávání široké veřejnosti s ohledem na dlouhodobé zájmy obyvatel. Bude to právě Jan Magasaník, který se narodil v roce 1977 v Ústí nad Labem, ačkoliv se narodil 13. v pátek, tak vůbec nepatří k neúspěšným. A právě naopak, po gymnáziu v Ústí nad Labem studoval architekturu na Technické univerzitě v Liberci. Během studia pobýval na stážích u profesora Běleckého a profesora Pelcla a také v kanceláři A4 Architekti a po diplomu u profesora Suchomela za práci Berlín 2100 pracoval v kanceláři Petra Malického a Richarda Doležala. Co je asi nejzajímavější, je fakt, že od roku 2006 pracuje v kanceláři The Art Angels Group v Kodani v Dánsku, no a právě tam se stal spoluautorem slavného dánského pavilonu pro Expo 2010 v Šanghaji. Ve Skandinávii funguje taková tradice, že architekti navrhují kompletní domy až po poslední detaily, jako je klika nebo hodiny nebo židle. Tady je pár příkladů, vlastně Mogens Lassen, to je svícen, který má každá rodina v Kodani doma. Nebo Finn Juhl, architekt. A nebo nejznámější dánský architekt, který navrhoval Sydney operu, Jorn Utzon, taky vlastně dělal design. Každý milovník jako designu vlastně zná Arne Jacobsena. Málo kdo zná možná jeho architekturu, ale jako je to jako světově významný designer. To je pravděpodobně první design hotel na světě a komplet úplně ho navrhoval Arne Jacobsen. Z vnějšku je sice možná inspirovaný trošku, je to jako pragmatická, strohá, vlastně jako krabice inspirovaná americkýma mrakodrapama. Co je na architektuře pravděpodobnější, nejzajímavější to, že vlastně to centrální schodiště bylo vyrobený jako jeden kus a bylo tak obrovský, že vlastně na stavbu muselo přijít jako první a celý ten dům kolem se vlastně postavil kolem schodiště. Ale Jacobsen navrhl kompletní interiér, židle, křesla, lampy, baterie, příbory, hodiny, kliky, až po výběr barev v interiéru pokojů. Téma světového expo byla lepší život, lepší město a my jsme se rozhodli jako reprezentanta nebo vzor vyslat Kodaň. Ne ve formě, kde by si to návštěvníci četli, ale ve formě, že by si to mohli tam vyzkoušet. To, co je na skandinávských městech zajímavé, že se ty města přeměňují pro život ve městě, jakože už to nejsou jenom noclehárny pro dělníky, ale skutečně jakože že se dá na ulicích pohybovat a žít. To, co jsme vlastně doslova udělali, je, že jsme smotali Dánskou ulici, aby vlastně byla do nekonečna, jako uzavřená smyčka a aby se na ní dalo jezdit na kole. A tohle druhý element, to byl vlastně takový příklad z Kodaně, že Šanghaj i
i Kodaň jsou přístavní města a Kodaň vyčistili vodu v přístavu, takže se v ní dá koupat. Takže my jsme vlastně to koupaliště převezli taky do pavilonu. A jako třetí element jsme přivezli taky zase takový jako ekologický podtext na místo, aby 1 000 000 čínských turistů jezdilo do Kodaně jenom aby se podívali na malou mořskou vílu, která je tak malá, že stěží vidět, tak jsme ji naopak jako přivezli na 6 měsíců. Na místo té malé mořské víly jsme oslovili jakoby kulturní výměnou čínského umělce Ai Weiwei, že tam je jedna z možností, že tam bude sedět těch 6 měsíců sám. Asi 2 roky na toho vlastně jako zavřeli v Číně do vězení. Nesednul si tam, udělal jiný umění, použil úplně stejný typ kamery, který měl nainstalovaný od státní policie před svým domem. A tou kamerou vysílal živý, to bylo vlastně jediný živý vysílání z Číny. Tohle jsou lavičky, které jsme v naší čtvrti se objevili, kde máme kancelář. A pak jsme vlastně objevili, že to jsou sochy, že to jsou vlastně jako umělecký díla, takže jsme je objevili v galerii. A ty lavičky se jmenují sociální lavičky a to proto, že vlastně když si na ní sednou 2 lidi dohromady, tak je to nutí se jako automaticky socializovat. Během zpracování projektu nám vystal požadavek na striktní oddělení pěších od cyklistů, tak se nám vybavil vlastně tenhle umělec Jebe Hein a požádali jsme ho o spolupráci a vytvořili jsme jednu nekonečnou lavičku, která probíhala skrz celý pavilon. A zároveň vytvářela v některých místech bar, v některých místech piknik, areál a vytvořila několik jakoby smyček pro interakci a pro zábavu a jako hřiště pro děti. Klient nás jako zároveň oslovil, aby jsme pro VIP areál vytvořili a pro Šanghaj vytvořili v tradici jakoby i třeba Mies van der Roheho židle Barcelona, aby jsme vytvořili židly taky pro pavilon. A my jsme oslovili designéry Kilo, jestli by nám s tím nepomohli. A vlastně jako ve společných debatách jsme došli k tomu, že vlastně ta židle už tam je, že tam skrz ten pavilon jako běží ta lavička a že bychom jako stejným způsobem mohli využít elementy té lavičky k tomu, aby jsme vytvořili židli. Takže jednoduchým principem jakoby s natvarováním těch elementů lavičky jsme vytvořili židli. Ta židle je ze 4 elementů, koupíte ji vlastně rozloženou, sami si ji smontujete, což jako trošku taky vystihuje dánský styl výstavby, že vlastně jako stavba je jako nastaveniště, jít jako nastaveniště v Dánsku je zážitek v tom, že vlastně všechno je z elementů. Když si vlastně koupíte víc druhů barev těch židlí, tak si je můžete potom sami poskládat do různých barev a při větší objednávce je můžete dostat i v jakýkoliv barvě. Tahle ta zkušenost nás vlastně přiměla k novému sdružení, který by spojovalo vlastně designéry, který se jmenují Kilo, Big, což nám vlastně jako přijde, že jsme jakoby z té tradice, že architekt navrhuje zároveň design, museli částečně vystoupit, protože jsme jim měli pocit, že Arne Jacobsen jako je vlastně jako skvělý designer, ale vlastně není úplně až tak skvělý architekt. A naopak třeba zase jako skvělý vlastně jako nejznámější dánský architekt Utzon navrhoval taky design, ale není vlastně jako nikdo ho nezná. A třetí element, třetí kamarád, je Martin Skibsted, takhle vypadá logo, TBC, Skibsted Ideation. Společnou spoluprácí to vyústilo v kola pro Pumu. Další jako příklad spolupráce byl vlastně náš starší projekt domu, který kombinuje bydlení, jakoby, že bydlení je střecha a parkoviště. To parkoviště musí mít fasádu, ale musí ji mít provětrávanou. My jsme z 5 vlastně jako stroj, který umí 5 různých velikostí děr, tak jsme vlastně udělali fasádu, která je největší fotografie na světě. Spolupráce s designéry jsou tyto sluchátka, který nesmírně doporučuju, skvělý zvuk. Co nám přišlo zajímavé je vlastně jako dát DJům nástroj, stejný jako dělník má šroubovák. Takže je to jako vyvinutý produkt společně s DJem. Ten produkt vlastně nepotřebuje žádný logo jako na vnějšku, jako všechno logo, všechny jsou vždycky uvedený jenom jako zevnitř, jsou schované. Další příklad spolupráce, to je vlastně ve skutečnosti takový vlastně jakoby architektonický
artefakt jako architektonického stavění z cihel. Kdybychom to dělali bez designérů, tak to budou doslova cihly. A vlastně, že my jsme potřebovali ty designéry k tomu, aby tomu dali život. Je to vyrobený z obyčejných polštářů a ty knoflíky, ty jsou z betonu. Jako co pomohlo najít ten tvar, tak to byla inspirace z pytlů ze záplavových oblastí. Jsem to na závěr chtěl jenom teda takhle celý jako shrnout, že vlastně co mám pocit, kam to směřuje, je, že když se podíváme jako na dnešní svět v tom holistickém smyslu slova, nebo jako holistickým způsobem, že vlastně ten svět je tak komplikovaný a tak komplexní, že skutečně 1 + 1 jsou 3. V této pozici jako architekti, že už skutečně nejsme jenom ty, co navrhují domy, ale jde o jako jakýsi architektonický myšlení tím, že jsme školení k tomu, k extrémnímu tlaku a vlastně i časovému tlaku tomu, aby jsme řešili problémy, neustálý problémy a kreativně, tak vlastně jako jsme ideální partneři i pro vývoj měst, ale i pro malé věci jakoby v takovémhle týmu, jako je designový malý tým. Takže děkuji za pozornost.